Strana 9, cvičení 3, přečteme si zadání. Popište jednotlivé přímky tak, aby byly zápisy správné. No, já si myslím, že tohle je stránka opakování, tak já vám dám chvíli šanci, přerušte si video a zkuste to udělat sami a za chvíli se do toho pustíme společně. Tak po přerušení videa jste si video opět zapnuli. No a my se na to podíváme. Takže úloha A. Tady jsou zápisy. Přímka F je různoběžná s přímkou X. Přímka E je různoběžná s přímkou F. Vidím tři přímky. Pouze jedna je pojmenovaná. Přímka X. Tak a vezmu ty zápisy. Přímka F je různoběžná s přímkou X. Pokud se sem podívám, tak tady vidím, že je jedna různoběžná a jedna rovnoběžná. Takže tohle sem dám přímku rovnoběžnou, ale to nemůže být, aby to byla pravda přímka F. Takže přímka F samozřejmě musí jít sem, protože ta je opravdu s přímkou x různoběžná. Je tady ještě napsáno, že přímka E je také různoběžná s přímkou F. No a to vyhovuje této přímce opravdu jsou různoběžné. No a o rovnoběžnosti tady nic nemáme, ale my klidně můžeme dopsat, že přímka x je rovnoběžná s přímkou e. Tak to bylo jednou, vidíme, jestli je to správně. A teďka bčko. Tak, tady jsou tři, oj, ne, tři, čtyři zápisy. Přímka B je rovnoběžná s přímkou A, přímka B je různoběžná s přímkou D, přímka D je různoběžná s přímkou C a přímka C je kolmá s přímkou B. Tak, vidím zde čtyři přímky, pouze jedna je pojmenovaná, takže to vezmeme od začátku. Přímka B je rovnoběžná s přímkou A. Přímku A vidím pojmenovanou a tady vidím rovnoběžnou přímku. Takže beru B a pojmenuji tuto přímku, protože je rovnoběžná s přímkou A. Jdu dál. Přímka B je různoběžná s přímkou D. Takže tady jdu po přímce a vidím, že tady jsou dvě, které ji protínají. Jedna je opravdu různoběžná, ale druhá, její různoběžnost je speciální kolma. Takže tato přímka bude přímka D. Vidím, že o přímce D platí, že je různoběžná s přímkou C. A to by platilo takhle. No a zkontroluji, zda přímka C je kolma s přímkou B. A to je pravda. Tak, pojďme se podívat na řešení. Svítíme zeleně. Vyřešili jste to taky tak? Bezvadný. Takže jste si zopakovali co? Vzájemnou polohu, přímek.